Simon. Ten. Ale ten deck těm barákům tady byl nápo, tamhle jdou dva. Tamhle jak je tam buď konsulnice. Za mnou. Ještě mají někde jednoho. Toho zadnějšího, jo. Nebo počkat, tady máš u toho kopce. Kolo a uvidíme. Oni o nás ví. Holografik je ty. Au. Je poslední jeden. Au. Zabij ho už. Je to zvedat? Ty krávo. Já jsem tady. Au, au, au. Ty vole, zapnul mě, nice, pojď.